Tak, já jsem byl nucený ještě přidat tyhle dva motory teda. Je to jediná, opravdu je to jediná úprava, kterou jsem na té lodi prováděl. A to z toho důvodu, protože já jsem zapomněl delta V propočítávat ve váku, ale zapomněl jsem si ho přepnout zpátky a nepočítalo to tady s tou atmosférou, jo. Takže já jsem si postavil model rakety tak, že tenhle motor utáhnul tu raketu jen tak na jedna celý něco málo, to je jedna nebo dva tahu, ale bohužel ve váku, jo. Takže mi to samozřejmě neutáhlo tu raketu. Takže jsem si dal tyhle ty dva motory na tuhý palivo, které mi pomůžou opustit atmosféru. Jo, ta rychlost roste hodně. Jsem hodně rychlej předtím, než to. Takže já to nebudu teďko zbytečně klonit, jo, po těch 10 000. Protože by se mi mohlo stát, že v této vysoké rychlosti, v této husté atmosféře, jo, by mi to zase začalo někam táhnout a nemuselo by se mi líbit kam. Tak už tu hustou atmosféru opouštím, tak já to začnu to pomalu sklápět. Zapneme tady, ten autopilot je zaplay, ale jenom si přepnu, že chci, aby sledoval vlastně přímý bod letu, abych zrychloval co nejvíc, co nejrychleji. Už si můžu odhodit i ten kryt, takže já si tady dám program níž, mezerní. Teď bychom měli opustit už atmosféru, zrychlím to. Ajajajajaj, to moje chybka, jsem to přejel. Tak to trošičku zvednu, jo, nad to, ale ne moc. Já jsem to taky moc nepřejel. Tak, už máme orbitu. Tady máme minus, takže se to target. Tak, tady by se mohli začít. Jo, mi potřebuje napřed ještě vyrovnat. Takže deklinaci, přidat manévru, ten modrý. Tři,
Minus 9. Minus 0,3. 0,1. 2. Tak. No. A tenhle ten malej zmetek nám teda vůbec nepomáhá. Nebo možná, jo, trošku jo, to je opravdu jenom málo. Já jsem tam chtěl dát ten větší, jenomže ten já ještě nemám odemknutý. Naštěstí si můžem pořád pomoct zrychlením časem a altem. Zapnem autopilota. 8 vteřin zážeh, takže 4 vteřiny před začátkem, nebo spíš před koncem odpočítávání zapnout. Tak, to je pozdě samozřejmě, ale to se snad tolik nestane. A, ono je to, už je to, ne, není. Necháme to být, to je 0,1, to je v pohodě. Tak, v každém případě dokonce tady ten minus. Zážeh provedem teda zase někde tady. A tentokrát je dopředu. Takhle někde. Alt, zrychlit čas. Takže se zpomalit trošku doleva. Dolů. Vyrychlí čas normálně a ono se to zastaví. Takový trošičku cheat, tyjo, ale nevím, za, jako začít bych to zrovna nepovažoval. Taková výpomoc, no, ať to není zbytečně zdlouhavý. Takže za 20 minut. Já budu chtít otevřít anténu. Nám bude stačit, to nás zachytí, vypneme SAS, trošku to zrychlím, slunce máme před sebou, zkontroluju, solární panel nenabíjí, takže já otočím lodí. A stále nenabíjí. No, už mi nabíjí.
Tak. To, aby jsme nepřišli o energii. Tady si radši zapnu a budu sledovat elektriku. Tak, zapneme autopilota, otočit se v protisměru letu. Teď už se nacházíme na hyperbolický dráze ku virusu. To palivo v hlavní raketě. Tak. Jdeme rovnou na přistání. Se nám ten zmetek trošku otočil, takže plánovaný místo přistání bude jinde. Nicméně mě to neodradí a stejně tady přistánu. Znám se, takže quick save. Podvozek G. No, to bude hodně nakřivo, tyjo. Takže já to švíknu někam tamhle dál. No, to už vypadá mnohem líp. Jan ten s tím může klidně pomoct s odhadem, jak jsme vysoko. No,
ten motor začíná být docela dost silný na tuhle slabou gravitaci. To při tom přistávání si můžete klidně vypomoct tak, že kliknete pravým na ten motor a uberete mu thrust limiter. Jo, on ztratí jakože trošku výkon, dáme tady třeba na 50, takže bude mít poloviční výkon. Ale o to líp potom budete moct regulovat tu sílu přistávání. Jo, sílu motoru při tom přistávání. Já to nechávám naplno, ale teď to bylo takový hodně na hraně, jo, že stačilo zmáčknout shift a už bylo vidět, že to prostě zpomaluje. To už je takový ten bod, kdy už by se to mělo. Tak, teď jsme přistáli na minusu a odvysíláme nějaké data, takže nějaké nejlíp, které budou celý. Takže myslím, že teploměr. Tak ono asi nic, no. Asi nic celý nebude. Takže já pošlu takhle ten collect all. A podívám se na ty data o teploměru a pošlu ty data z teploměru. Tak, teďko se dozvěděli doma, jaká je tady teplota. Já si ten zbytek uchovám. A zase odstartuju. Tak a teď bychom měli získat tuhle tu dráhu, tu modrou. Takže musíme letět takhle. Jo, úplně přesně na druhou stranu. Jo, takže já musím někam takhle. Teď si s tím takhle vypomůžu. Jo, už jsem našel ten bod. Tak, tady ten trojúhelník. A on mi to obrátí. Můžu já vůbec, já nemůžu zaměřit tuhle tu. Jo, bohužel to nejde, no, musím opravdu od boka. Tak, teď se nám tady právě nezobrazí ta deklinace, ale to si uděláme tak, že si dáme pohled, aby jsme měli v jedné rovině ten bod, který chceme dosáhnout. My jsme teď někde tady a letíme teda takhle. Takže tady v tomhle bodě já si dám manévr, že budu chtít právě takhle přerovnat. Jenomže já si začnu vychylovat nebo začnu zvětšovat hodně apoapsis a to zrovna v tuhle chvíli nechci. Takže si tady přidám ještě, že budu chtít trošku ubrat na výkonu. A ještě. Já jsem byl asi opačně. Ale jo, tak nějak přibližně.
čím přesnější to bude, tím méně úprav potom budete dělat, ale ani ty úpravy budou stejně potom, jo, protože takhle se přesně netrefíme. No. Tak. Namířím si to samhle. F-ko, potvrdit směr. Tak. A blížím se k tomu správnému. Jo, blížím se k tomu správnému bodu. Takže bude 12 sekundový zážeh. Jo, bude velký prd. To bude, no. Protože já jsem se dostal do stínu minusu a kerbinu. Jo, takže já tady nemám signál jako ke kerbinu, takže nemůžu nic, jelikož jsem sonda. Kdybych sonda nebyl, tak můžu. Ale bohužel ta sonda je docela hloupá. Takže tenhle ten manévr zrušit. A naplánuji si manévr zde. Na druhé straně. Přidat manévr. Trošku to zbrzdit. By mohlo být. Tak. Loď úplně přesně naopak. A zase. Čekat 20 minut. Já jsem koukal na špatný symbol. Nevadí. Tak, teď se nacházíme tady. Zničíme ten manévr. Potřebujeme dostat apolapsis sama nahoru. Takže začneme se zážehem někde tady v tomhle bodě přidat. Do prčic. A to já udělat přesně nemůžu. Jo. Přesně tady já nemůžu. Kam teď nemůžu z ní odebrat ani. Jo, moment. Ne, tady já bych mohl. Tady já můžu. Můžu, dobrý. Takže tady já přidám. Tak. To trošku napřivo, takže budeme celý ten manévr a trošku ho pošoupnu. Tak. Zároveň ještě trošičku uberu. Když budu chtít opravdu něco jemně, tak kolečkem nahoru dolů. Tak, rychlý čas. Takže 2 sekundy.
Dvě a jeden. Tak, se tu pomalím. Tak, přibližně to máme. Teď vystoupám samole nahoru a trošku zase zabrzdím, aby se mi tady ten periapsis zmenšil. Ta dráha je poměrně křivá ještě. No, v každém případě já potřebuji periapsis snížit. Tak. V tomhle bodě zase nemůžu upravovat kurz, takže já si najdu tenhle ten druhý bod. Myslím, že tady asi. Tak. Skoupím. Tak, to nám dá něco trošičku přidat. A trošičku naklonit. Kdyby to možná chtělo trošičku ubrat. Jenom trošičku, že zase kolečkem. Tak. No, to by měl být poslední manévr. No. Tak, a je to. Teď bych měl být 10 vteřin, bych měl držet tuhle loď to v klidu a už to je. Už se mi tady to, tady ten úkol objevil, dokonce už mi to tady hlásí. Tak, já si tady udělám výzkum. Akcelerometr, to se mi bude líbit. No. Kontakt parametr complete. Určitě já teďko nevím. Jo, to je tak, když si to tady... Position satellite in tundra orbit around. To je one shot, to jsme vykouvali, takže už to mám splněný. Tak, zahodit. A já se jako chci vrátit zpátky na Kerbin. Takže zvýšíme rychlost. Tak, vyletíme z toho. Změnu způsobení gravitace minusu. Tak, už jsme v působení gravitace Kerbinu, takže začneme brzdit.
No, zachytí nás měsíc. Ten nás vystřelí ke karbinu. Takovým směrem, že se dostaneme už do jeho atmosféry. Zase. Teď zkontroluji jenom panel, jestli se nabíjí. Jo, něco málo se nabíjí. Ale to bude chtít trošku pro jistotu zvětšit. Tak. Vidět ten měsíc, trošku nám to pomohlo. Zase, jo, znám se, takže dám radši quick save, jo. Ale děkuji, jenom proletíme atmosféru, nikoli, že bychom do ní měli vstoupit. Já vám to vlastně vystřelí zase zpátky. Teda začnu trošičku. Zkusíme to zbrzdit. No. Na těch 60. Ta atmosféra by nás měla hodně zbrzdit. No. My ji teda opravdu jenom lízneme. Jakpa, trošičku, no, jenom trošičku nás brzdí. Jsme zase v kosmu. A dopl motor. Tak to máme paliva dost, jo. Tak já to zabrzdím motorem, už to jim. To jsem chudělal předtím, ale nevím. Je to jenom zajímavé. A ono i pro ukázku, ty aspoň vidíte. Co se tak nějak stane při těch 60 kilometrech. Ať mi někdo ještě řekne, že nemám žádnou rotaci. Tak, tohle už je nebezpečný, já to budu hodit. Doufám, že se mi tady moc nezahřeje ten Mystery Goo kontejner. Vypadá to dobře. Jo, ono to neschořelo.
No, ale zničilo se to hladinu. To nám se nestane, doufám. No, ale přesto, že to je zrychlený, tak to trvá strašně dlouho, než to doplachtí dolů. No, v téhle fázi by měla být nějaká podmínka, že se to může zrychlit zase o něco víc. Caution may contain science. Record lesson. Mise ukončená. Tak jo, já ji taky ukončím. Budu se těšit na další misi. Mějte se, ahoj.